Takže paní Tomšicová, nemohla jste přijet k nám na tu slavnou událost, ale poštěstilo se a vy jste měla, skončila jste na třetím místě, čili třetí nejúspěšnější vzorek, tak vás ohodnotili. Takže přijeli jsme vám to dneska předat, pogratulovat, poděkovat a v příštím roce se chceme pokusit o rekord, aby těch vzorků bylo ještě víc, takže můžeme se spolehnout na to, že nám zase dodáte nějaký vzoreček. Budete no. dělat. Teď už máte ještě zas navíc. Když další... budete na to tak dlouho čekat, jak já. Na tu cenu, jo? Na tu cenu, ano. Ne, mě tlačí čas, takže já... už jsem měla být ve veselí. Tak dobré, vám předávám. Tak Aneško, také blahopreju. A ti podám také tu moju pravicu. Aneško, protože tě mám rád. Anča i pusu, můžu dělat pusu na tu kameru. Neštějca. A zeptám se, Aneško, prosím tě. Já vím, že jsi pomáhal, že z nás pomáhal vás aj sbírat ty vzorky. Jak je vůbec těžké, když jdeš někde do baráku a jdeš poprosit, dáte nám vzorek? Já, tož my ho máme málo a míňá se tak. A kolik stačí malá sklenka, ne sedmička. Sedmička, to je aj moc. Tak aj s tím se setkáváme při sběru na kojzela. Aneško, prosím tě, ještě taková jedna prozba, kde si nám prozradíš, jak udělat dobré zele. Jak uděláš ty? To se stejně nepodarí nikomu, ale řekni nám ten zele recept. Zele je koupené u Němečků v Blatnici. A já jsem jednou zelé dělala s týmato šípkama, ohromné, ohromné. No ale už jsem propásla šípky, tak jsme byli u Pavla Jagošového v Rychnově na Moravě s paní Žižkovou a tam jsem viděla u jedné zahrádky ohromný keř šípku. Povídám, já ty šípky musím orvat. Chtěla jsem se zeptat majitelky, jestli můžu, zašla do baráku, říkám, tak stejně to za chvíli opadne, tak jsme si to natrhali, tak pár jich tam bylo. Tak nevím, jestli ty šípky, nebo jestli to bylo fakt chutné. No bylo tak, jinak by to nebylo asi třetí, ale ten recept mě řekni, kolik, z kolika ti kilo děláš? Z pěti kilo, tož jenom prosím pěti... tě, tož pro mě samou. Však teďka to budeš prodávat, teďka to můžeš tady udělat v Lipově jako z toho... No nemám Byčinec. To, já jsem to dala Byčinec. Jenom... Tyho, víš, jak je to, jak ta vdova u Boha v písmě měla poslední grož na péku a chleba a privítala těch hostů, tak já jsem z toho mála dala a tak to teda dopadlo. To bych si nikdy nemyslela. No vidíš to, jako máš radost. Prožíváš to, co? A ještě když ti pokazují někdy jméno, ti místo Tomšicová napíšeme. Ano, Tomčalová, ano, no, ale... doktor Miškérik, vysoko vzdělaný a rekne Tomčalová, já jsem se hned ozvala, že to máte dobře, že se ozvete. Když to nejsou já, to ani jsem nestávala. A to se někdy stane v tom počítači, když tam napíšeš Tomšicová, ono ti to tam hodí automaticky Tomčalová, víš, takže to není způsobené našima to. Jasně, tak to je takové chyba. Jugoslávské jméno a my jsme s tím měli vždycky problémy. Naše holky, když jezdili z Holandska, tak i vždycky na hranicách, protože tak. Tomšič, že? Tak to si mysleli, že jsou nějaké pašovatelky, kdečeho. Ale já se ještě zeptám teda, děkuju, zeptám se ještě k tomu zela, jak ty využíváš často zele k vareňu? No, víš, jak ta tetka, že stric povědají stará, podají pohárky. A na co ohárky, když máme zele? Takže zelé dělám, salát z něho, dělala jsem ho i z červenou repu a dělám jako zeleninové saláty, buď aj z normálního zelí, nebo aj z tohoto kysaného, přidám do toho ještě cibulu, zakápnu olejem olivovým, přidám červenou papriku, špička. Tak Aneško. Já ti děkuju, chceš ještě něco dodat pro mě, já jsem ti skočil do reči, jak ne, to dělám velice rád. Já už úplně vyčerpaná, jsi vyčerpaná aj slovama, ale už čeká, že půjdeš do vesela, tak my tě vezmeme do vesela a příště se ozveme na spoluprácu včas, ano, zavčasu ano, zavčas. A slubíš nám, že nám tady po Lipově pochodíš aspoň těch 10 baráčků. No lidé odmítali, takže tak jako nechoď já za týma, co to... odmítali, běž za druhýma, buď tak hodná.
jestli budeš tak hodná, tak jako tak my tě vezmeme do týma. Tak to víš, zadarmo chlapče ani kura nehrabe. No tak už možná, my jsme na tom viděli. Poptávka, takže... My jsme na tom hromadu viděli, tak jsme schopni ti dát teďka 5 kilo zele, co nám zostalo za tu spolupráci. Jo. Když ty chceš, tak mám to v autě. Že 5 kilo zele, já jsem že 5 kilo, víš, jak se říká. Dostal jako tak... jsem kilo a když 5 kilo, no tak to by, ne, to by chodilo aj za 5 kilo. Aj. Aneško, děkuji, já ti dám tady ještě pěkný záběr na to teda. A vy co říkáte na ten nožky? No co říkáte na ten nožky? To se bojíte. No. Ne, já nic.